Máme tady dvě kolečka. Na první pohled je jedno staré, druhé nové, ale to určitě není jediný rozdíl, který mezi nimi je. To není jediný rozdíl. To nové kolečko, které tady vidíte, je kolečko, které je elektrické. Čili kolečko je poháněno elektrickým motorem, který je napájen gelovým akumulátorem 12V. A jeho výhodou je opravdu to, že vlastně samo jede. Je potřeba tu baterii nějak nabíjet? No, samozřejmě baterii nabíjet musíme. A určitě vás bude zajímat, jak často ji nabíjet musíme. Čili když kolečko používáme velmi často, tak nám vydrží akumulátor nabitý zhruba celý den. Pokud v extrémním případě by bylo potřeba nabíjení vícekrát, tak není problém používat další akumulátor a ten můžeme velmi jednoduše vyměnit. Takže jeden akumulátor máme na nabíječce a druhý akumulátor je na kolečku. Výjmutí akumulátoru je velmi snadné, jakož i připojení akumulátoru k nabíječce. Když budu s tím kolečkem pracovat, není to kolečko potom příliš těžké, když je na něm přidělán ten motor a akumulátor a tak dál? Porovnání s klasickým kolečkem je těžší o několik kilogramů z toho důvodu, že motor je umístěn v ose kola, takže vlastně já nenesu žádnou dodatečnou váhu a jediný, co mě v uvozovkách přitěžuje, je akumulátor, ale protože vlastně zvedám kolečko jako pákou, takže vlastně přibývá jenom polovina hmotnosti toho akumulátoru. My tady stojíme u poměrně prudkého svahu. Já se obávám, že s normálním kolečkem by se tam vyjelo dost těžko. Jak na tom bude to motorové? Pro motorové kolečko to bude hračkou. Ale co potom, když pojedeme třeba z kopečka dolů? Když jedu z kopce dolů, tak si můžu zapnout na přepínači volnoběžky režim rekuperace a z kopce já jedu, zároveň je motor brzdí, takže jedu v pohodě a nevlaju, jak každý z nás známe, za plným kolečkem. A může se nám přitom nějak ještě dobíjet ta baterie? Přesně tak, při jízdě z kopce a při zapnutém režimu rekuperace se mě baterie dobíjí, takže vlastně využívám obou dvou výhod. Jednu věc dobíjím akumulátoru a druhá věc, motor mě brzdí, čili jedu pomalejc a nespadnu případně. Kde všude bych ho mohla využít? Využijete ho jako chalupář, využijete ho jako chatář, zahrádkář, zemědělec, využijete ho na stavbách a využijete ho, když budete připravovat dříví na zimu a chcete si dříví svíct z lesa a případně vytáhnout nějaký menší polena z těžko dostupných míst v lese. Máme tady kolem spoustu bláta, napadá mě při tom, že když to kolečko bude špinavé, takže se asi nebude mít standardním způsobem, když je tam ten motor. Není to pravdou, protože kolečko je pro tohle konstruované. Za prvé je napájeno 12V, což je napětí bezpečné, a za druhé veškeré obvody, které tam jsou elektrotechnicky kryty takovým způsobem, že stříkající voda tomu kolečku pro nic nevadí. Předpokládám, že tohle všechno, co tady vidíme, je příslušenství k tomu motorovému kolečku. Na co všechno ho tedy můžeme použít? Co k němu přidáme? Teďka na letní odpočinek odcházejí pomalu sněžné pluhy a sněžný metáč. Blíží se jaro, takže brzy budeme používat válec na válcování trávy plus vertikutátor pro zdušení trávníku. No a až bude tráva a posekáme ji, tak budeme používat senohrab k hrabání sena. Trakařová nástavba a naviják slouží celoročně k vytěžování dřeva z těžko dostupných míst, případně k vožení dřeva na zimu. A poslední příslušenství jsou plastové korby a ty jsou použity při vožení objemných materiálů, jako je listí, seno, sláma nebo při vyvážení hnoje ze stáje. Když má takové široké využití, to by asi mělo něco vydržet. Vydrží opravdu všechny tyhle ty práce? Vydrží opravdu všechny práce a kolečko je testováno na zkušebně tak, aby vydrželo minimálně 15 let provozu. Takže úplně bez obav.